kejčíte hned dojem, tady vyhrál. Hraje něco Boba nebo Afka? Meanwhile. Tak co ten boost band? Já zapnu asi TeamSpeak chat a jdeme na to. Jdeme na to? Prvý to na chill, jak jsem se uklidňoval? Jo. You were the shadow to my life, did you feel Let's go, tak jdeme na to. Jak se jdeš na Fortniteu? Kostík. S třema k na konci. Kostík, tři k, jo. Ty vole, co se znamená? Počkej, tak. Ještě jedno, já jsem měl vyplý friend requesty, jo? Jo. Tak teď, myslím, jde si to tam. Okej, screenu, díky. Kam jdem? Já bych šel do Salty, nebo kam jsi ty? Můžem Pleasant na Salty. Jo, tak jo. Tak tady je tak 400 lidí průměrně. Fakt, ty kukuzno, jo, padá jsem pár. To ještě je teďka druhá. Jste šilo? Jo. Minus 50 dostal tam před tebou. Ej, teďka musím hrát publiky nejlíp, jak jsem jí hrál. Čet nebo? Můžu hodit medkit. To já si zkusím možná chillovat trošku, no. Moc těžký ten matchmaking tady na tady s tom high-alu. Oba mají bílý, mají tak dvě hápka, no. Počkej, já se trošku healnu. Ten gang je úplně k ničemu přijde, že to nedává vůbec žádný loot. Dobrý. Prosím, pozdravíš mě jménem, zdravím honsky. Dík moc. Jde na ně nebo chceš jít safe? Asi bych tam šel, no a nic nemám. Ok, tak jo. Tady máš loot v té střeše. Může něco být. Já mám shotgunku, tak budu to jen, možná zase. Kamu jeden je na hit. Pak? Jo. Jo. Všichni sičí akorát, no. Tak to je tady zóna. Ty kokos zde jsou, nevíš? Nevím. Slyším jenom syčení, no, jakoby. No, někdo umřel. No, kde jsou? V té garáži asi. Kde se je nechce právě. Já v té garáži, no. Nice. Jsou vevnitř. Tady jsem se bavit, nebudu na čas. Už jsme zbývali milimetry. Ta hlavně pumpa je shit. Čet, není až tak špatná. Já to nebudu pumpovat. Co ten turnaj otisil se zadku? Musím to dodělat. Já to děláme i pomocí customek, protože to je moc tam dlouho. Tak nebaví už asi 2 hodiny. Oni utíkají možná. Aha, what the fuck? Co se stalo? To líhnul. Pojď, došel. Došel mu kyslík asi, čet. Došel. Aha, okej, okay, good job. To lívnul, nebo nevím, no. Týpek prostě lívnul, viděl boostbenda, tak lívnul. Kolik máš jenů už? Nebo kolik máš pointu? Já jsem koukal, že jsem 2,5 tisíce, no, 3,5 asi. Já jsem měl 2,5, nebo na skupečil jsem měl v den posledání, jsem měl nějak hodinu. Já jsem měl hodinu. Jo, je tam. Chceme já už mají nekámoč. Je ten dead, ale ten jeho tam. Tak tím... jeden? No, má to, no. Jdu ti tam. Kokos čapka, tohle bylo insane. Tam jsou crack, man. To nevyšlo. Je nahoře úplně. Ok. Je dobrý. A máš matrén, to máš sebe dobut. Máš to dobré. A, tak jíst. Na dobré. Ket číslo je tajný. Jsi možná kvalifikal na vrchu. Mě jako, stále dobrý pro mě společně. Let's go. Nevadí.
Má si lagy, protože tam bylo jako trošku ublo, no. Nevím. Je prostě někdo, posazená nějaká jiná šat. Podle mě je schválně nastavená pro dobrý hráč, aby to... Rozehrával ses dneska? Ne, vůbec. Škoda. Kdy se rozehráváš každý den? Tak 3 hodiny v kreativu, no, vždycky. Každý den? Jo, někdy 4 aj. To je to ne, kamaráči, já stávám třeba v 8 ráno. Ty vole. Ale jako potom to je pozad, no, to potom se ty nejrychlejší edity. Ale v týhle straně ty edity jsou docela napíčené. K čemu když jsou teď, ty čarší edity? No, jakoby, podle mě jsou v pohodě. Když máš takovou, on má tu shotgunu, tak všechno je dead. Aha, tam fajtí. Pojď asi zpátky, možná pro ten loot. Ok. A pojď, já tě mám ty nabé. Jo, dík. Já jsem vzal, sorry. Dík. Čas na reklamu, let's go chat, díky moc za $5. Vydržte. Hned nám to tam mrdnu. Kdo měl reklamu jedničku chat? To má třeba takový mongrál, nevíš? Busmanda? Nevím. Podle mě kempy ve vrtulníku a není moc dobrý poslední dobou. Fakt? Jo. Už to není to, co to bývalo, no. A to je jako nejlepší podle toho, takhle zvyšil jakoby hráč. Ty jo, nevím, no. Možná Skyler je docela teďka hodně, jako fakt hodně dobrý. Jo? Podle mě si myslím, že je teď jak dobrý jak mongrál, no. Tupis, to je to not bad. Nejde, odkud jsem dostal? No, nevím, no. Asi do těch zad, ne? Možná z zad? Odkud řekni někde, no, tak tady jsem asi dal tam. Halo? Čau! Zdravím, Bencu, zdravím. Dobrým. Takže jdem trio arenky, jo? Kolik máš hodů? Asi 2000. To by bomby má. Ale tam ve vrtulníku, farmím body. Lítám, střílím, bomby, pecky na nos. Jak se máš, Kubo, dneska? Dneska pohodička, co ty? Dneska Skypad, jo taky. A vy vůbec chodíte do školy Boys, nebo ne? Měl bych, jo. Ale no, já jsem streamer, viď? 12 dní dokonce okay. To. Sezóny školní, takže. Jak tam ještě půl rok, pak to lívnu. A ty máš čempa už, ne, Bobo, nebo ještě nemáš? Čempa, ne. Čempa fakt nemám, no. Hej, Bobo, máš holku? Ne. Jak to? Ne, teďko momentálně, já teďko přemýšlím na situaci života, jestli nejsem teplej právě. Jak Vortek? Co? Znáš Vortega? Ne, já jsem takový týpek, já jsem ho proslavil, jakoby na SK scéně, jakože je bisexuál. Co můžete se známit, když nebo... tak? No, je? Jakoby, takové tak polo. Prostě i na kluky, i na holky. On je z Prahy, kdyby někdo chtěl jeho Facebook, tak je to Honza bez chyba. Či je tak slyšel, že kdyby náhodou tady někdo... Ukázal, tak to. Mám za bez chyba s tvrdým i. Tak let's jak to slyšíte, go. Má tam fotku s růžovým mikiněm. Wow, už. To se znamená, že jo? No právě, jako. Já taky nosím růžovou, že tak jako by se to taky netýkalo, víš co. Oh, ano, no, mám merch růžové. Ale jako takhle ne. Wow, tyjo. Idiot. Kam pak jdem? Kam chceš ty, hele? Ne, kam bych to poslal. Co poslal? Holy. Holy moly, Montana, holy Montana. Ok, jdem holy. Ok. To jsou dropy, ty vole. Dropy FPSek? No, to taky no, trošku. Tak máš 3 kompy nebo 2, ne? No 2 no, ale jako nefungují asi správně, nevím. Možná třetí. V pohodě. No, možná třetí, přemýšlím nad tím. Ne, to tím prostě, že ten Intel podle mě sakuje. Tak se ber ten komp, to si do ty holce a vem si ho ty. Řekni, že ho potřebuješ na stream. No, až bych jel na třech, jo. Jo. Na jednom TeamSpeak, na druhém Fortnite, na třetím stream. Chodíš na Omega Bubo? Byl jsem tam jednou nedávno, tak hlavně jsem si zpátky. Ty vole, někde spolu. Jako jezdíš na Omega, jo. No, tam si nudím vždycky večer, tam jdu. Pár Instagramů. Polovit nějaký 16 do tý holky. No, to je v pohodě. Tam jdem buď zbeníčku. Nevím, mám 10 000 jednou. Tak si to. Ty máš nějaký jedný hlubo? Ne. Do píči kurva ty lagy, kámo, to je... Do píči. Au! Sorry. Potřebuješ pomoc?
Máma už ve. Velmi líh, 28. Běž mám pro kartu. O, tady, tady je 1000. Fakt? Tady je 1000. Ty kecáš, to nemůžu. Nekecám, bráško. Co dělá? Jeden dead. Jeden je dead. Dead. Jde další trio, by the way. Dead všichni a jde další trio. Už je tady. Já vyběhnu SMGčkem. Já taky, no. Nevyběhnu, protože umřu. Grampe, no. Uhov. Čiže, co to je? Jo. Ne! Jsi dead? Já se klepu, když respektí buba. Já taky, no. Tak to si na to zvykni, kámo. Já budu dost často to, ve spectate modu. Je u vás hezky? Ne. Hele, asi jo, já nevím, moc nakoukám z okna, takže tak. Ty nechodíš ven? No, jako ne, ty snad jo? Jo. No jo. To musíš, jestli být dobrý v Fortnite, musíš aspoň dvě hoďky. Já jsem byl ven. Já jsem byl s Karobem v čajce, tak týden zpátky jsem hrál s Diskutem Dua, Keller mě sdíl na Instagramu. Let's go! Let's go! Ještě follow od Bobby mi chybí. Oj, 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 no. Kam jdem? Pojď. Jdem for two. Tak to nevím, jestli dobrý nápad. Můžem. Ne, není. Diskutuj. Nevím, no. Tam se všichni mám na rozdíl, všechno je jak měl chamat. No jako asi for two. Jo, jo, jo. Jdeš šoklině like. Tak kam? Nebo jak chcete. Lazy tak like, chcete. Jdem lazy like. Jo? Jo. Já mám na rozdíl dneska. Fakt? Já zítra. Pozdravíš mě. Kolik je? 18. Kecáš. Ne, fakt? Tak 16. Halo, mě 18, mě 17. Dva. Teď mě 18, že jo? 70. No to je jo. No jo? Všetko, kolik je Vaškovi? 18. Ale fakt. Ty jsi myslel, že mě je 16. Já nevím, tak jako asi jo. 18, to fakt? Mě ti tak. Jako tak anlaky skoro. Normálně, má páčky. Vašku? Já umřu v publiku. To jsou tria. Jo. Neříkal náhodou, já si taky myslím. Umí jsou dva. Já vím, no až tam jdu. To přeskočil dva roky. To je nějaká ta vločková přítelky, že jo? Aaaa. Asi fakt tady jsou páčkaři. Já jsem mrtvej. Ty za pět jsem udingnul. Wow. Ne. Nížo nešpatný, ale já taky. Kamo jebe ti kurva do... Wow. What the f... Odkaď všude ty ze střechy jeden? A ten na střeše dead, nice. Vaško, máš nějaký hápka? Krekle? Tak jo, máš. Hoď mi něco. Stří z okna. Čus cecko, z hus. Jdem tam dolů, pojď jdem tam. Já nemám nic. Takže Brokovic nová nestřílí prostě. Ona je moc dobrá normálně. No joke, no joke. 35 tisíc. Všechny já bych vzal dvo, všechny, tak to je nice. Takhle volali i tomu, takhle volali i Jiřímu Láskovi. Jo, já vím, kdo to je, a to dopadlo to smrtí. Jo. On umřel? Pre jo. No to pro ne, na všech streamu ještě ne. Ne, myslím, že už ne. To fakt. I don't know. Co se stalo? To nevím. Já jsem to slyšel. Jako každý chilluje, what the fuck, chat. Neříkejte mi, že nespíte přes den nebo něco, aspoň, nebo já nevím, ne. Nikdo se nevyčuje to. Ale jak ne. What the fuck? Mě spát asi ve dvě teď. Mě přijde, že takový tak proslabí, nebo jako já nevím. Spát je proslabí. No, a že prostě nevydržíš. Tady jsou, tady jsou. Já jsou tam, jsou tam. Můžete jet, jste? Já jdeme za tím. Au. To kámo je chcípnu. Mě to spadne. Kámo, já už jsem dostal, no, já už jsem jim chtělo. To je největší kvíč. Ten dostal. 23, po čem? Jeden
Je nahyd jeden, Vašku. Kolik nahodil za tím sabíku? Ty koko, tady jsi jak Dodo. Tak čak. Ty asi to jsi nadkůla. Jo, já jsem jednou nakl. A jeden je nahyd u mě. Tak počkej, počkej, dá se do medkit. Kolik nahodil za tím sabíku? 25. Píčeme na to pro konice. Takhle se cítím vždycky jako teď. No, no. Nezmáme jsme teď mod. Mám tři pady. Tak pedni, já nevím, kam jsem vzal ten tapek. Pode mnou, pode mnou někde. Ne. Vašku, ty jsi nac. Kubrátko, ty jsi možná lepší než Martin aj teďka. No hlavně on jakoby, on si vydělává něčím jiným. Já si dám metky. Sám metky, počkej. Já si dám metky, tam můžem pednout? Jo, já pednu. A on dva pedy. No tak už pedni. Ono není špatný, Bubo, že jsi jakoby umřel, protože ty když se jako díváš na ty lepší hráče, tak jim se taky dočíš, že jo? Je takhle. Takhle to myslím. Já si třeba mega nějak bot do píči, ale sám boj. Akorát nevím, prostě tak tíž Vaška, no. Pět. Ať se necítíš trafně ticho. Je solo, asi buď vende. Jseš tu? Ale zase budeš hrát celou dva, Petru. Jo. Pět. A sametky zase. On nestaví prostě, mu to je jedno. Má krek, má krek, tupové. Já vím, no. No, co máš za aim? Ne. Wow, wow, wow. Ah. Se hitnu, chci 5 milionů samů. On ho mě. Já mám podobný píše. Já nevím, no, mě to prostě seká, skoro je Intel, no. Máte i Intel grafiky, nebo? Ne, to mám, jo. Ty vole, tady spadl gang, Vašku. Mám Radeon. Vašku, tady je gang, já bych utíkal. Ty ty čabrus! Ty žralo! Kámo! Ty jste hubadu! Pojď do baráku, pojď do baráku. Ty dole. Poděkuji za konečet, poděkuji za konečet. Mám zavit. Jím jak Bubman. Já nemám moc matra hlavně, jo? Už mám 500 jenom. Makrek, makrek. Lava, pak, pak, pak. O můj bože! On ho vyžral! Lava, další lava. Počkej, dobře, že mi někdo vyžere obě. Zhrantovi. Na mě landují, Vašku. Na tebe? Jo, jako legit landly. Dolu. Nechal se snažím, no, ale on mě jde do boxu. Ježiši, hrete. Aha, to nejsi ty! Čo, co? Ne, mě dají gangbang, kamo. To jak hraješ? Nevím. Jedno jsem krkl. Prostě hraju jak bez noh. Kam jdem teda? Do lobíčka. Někam safe, anebo někdy někoho zabiju. Takový místo není. To. Nice. Ne, kam jdem? Já nevím, tak holím, můžem zkusit nebo? Myslím možná, já bych letěl přes mapu právě, že spíš. Jo, čau. Já hlíval jsem si s tebou zkusit za okej, okay. Asi jedno trio. Jo. Tak... To musíme fightit. Padá někdo, jo, padá někdo jiný. Oni jsou vysoko jak syně. Postíte, kde se zlásto? Já možná se jim umí dar ještě. Jeden má minus 60. No, bez bende. On je u mě, oni jsou všichni na mojí straně. Aha. Dead jeden. Good job. Díky, díky. Přijde nějaký ping. To se laguje, ty se dobře. Laguje, no. Oni jsou chudí, epic docela. Moc lidí nekupuje V-Bucks teď. Pak už kupuje. Jak? To nevystřelilo, ten brokovic. Nice! Do montáže byl dobrý, aspoň? No, jako dal se čet. Byl do montáže, posuňte sami. Jedničko no, jsem byl tam. Ale podle mě sám leze. Jsme v Americe. Bomby, pecky jsem mu dal.
Střelíte po té helikoptéře, střelíte po ní, tady, tamhle. Jo. Před náma, střelíte po ní. Já jsem dostal po dolu, my umřem. Ne, neumřeme, musíte to vyfajtit. Já umřu. Neumřeš, práško. Práško. Já skáču dolů. Taky skáču. Nejsou low, ale ta helikoptéra je low. Já se ho hitla, jsem ho hitl. Všichni dostali za 70. To je buba. No, počkej, někdo po mě skočil, kámo, on za to skočil. Jsou kreklí, je kreklej jeden, je kreklej. Krek, zajít, krek. Ten na tebou má 60 bílý, Vašku. Tak to je ještě něco jinýho, no. Tak to kápu, nevím. Kamo, ten zajíc má pořád bílý. On se hýluje, ten... No tak, takhle. Minus 30 na tebe, on se hýluje, ten... Kreklej u mě. Bráško. Já jsem se krubáče, já jsem měl nabito. To byl konec dokšit. To zabiješ, kámo. A rychle učí, jdu druhý, dělej. Ne, to jsi nejlepší hráč, kámo. Sakra. Zabil ty... bubu, no, to nejde prostě bez bubu. No, ne, asi. Ty jdeš jak pajuš, buď bende. Neurazíme ho, budeme streamera. Tak jo, hele, díky moc za hry. Jo, zatím. Díky. A když tak, jestli se sežnete smurfy, tak bychom mohli dát, že jo? Jo. Když se budete mít nějaký smurfy. Sežen smurfy do příště. Okej, okay, dík moc. Tak okay. Jo, tak se to mějte. Čus. Čus. Check-ins.